Tamhle ta sedačka je flacha uvinkl. Takhle to vypadá nahoře. Und wir gehen Skifahren da unten. Von dieser Kreuzung. Tschüss. Bože, to je boží! Oh yes, I love this! Ich liebe this! Ich liebe es! Tschüss! Váma chtějí vstát ráno a někam dojít a něco zažít. Člověk by řekl, že to bude hrozně easy, jako jo. Ale není. Takže vyzývám ty, kdo nejsou líní. Pojďte tady dolů. Pěkný, co? Tamhle od toho šutráku se jezdí. Teda je tam jedna stopa. No, vyzývám ty, který nejsou líní. Ať se občas ozvou, ať můžeme společně něco zažívat. Tak se mějte hezky, že vám krásný den, ahoj. A podívejte se na to. O, tam je to hezký. Tam je to hezký. Tam taky. Tamhle taky, takový kaňon. Tam taky je to hezký. Tamhle je to taky hezký. I když doma utelky, zase jako to má taky svoje. Tak čest. Samá krása. Tak to je pecička.